Tak já vás zdravím, vážení přátelé a drazí odběratelé. Dneska máme 21. září 2022, něco kolem 17. hodiny. Jak můžete vidět přede mnou, tak dřevo jsme úspěšně pořezali, uskladnili, ale co ještě musíme vyřešit, je sklizeň brambor. Ano, ano. Je to tamhle ten zarostlý záhon. Takže mým úkolem bude asi patrně ještě během dneška se pokusit co nejvíc toho vyžnout, toho plevele, aby naskly brázdy. Tak a teď se podíváme trošku zblízka teda na záhon s bramborama. To teda nic moc, no ono před chvilkou pršelo, ale co jsem šáh, takhle to tady předvedu, tak takhle, tak je to suchý, takže bych teoreticky mohl něco tady vyžnout, to záhon malej, no baj oko těch 6 metrů na 9. Tady teda to bude hodně vypjatý. Tady máme ty zelený velký lupeny. To nevím, jestli to ta struna úplně dá. A tak v každém případě se pokusím udělat všechno pro to, abych to co nejlíp posekl. A se tady vrátím trošku pohledem. Tak a teď se ještě přesuneme o něco vejš, tamhle k tomu záhonu vrchnímu. Tak a jsme u vrchního záhonu, ten má plnohodnotných 9 metrů na šířku, 13 metrů na dílku. Sice teda není tolik prorostlej plevelem, ale tady, když se podíváme trošku, tak tady krásná louže. Takže tady to taky bude zajímavý. Teda furt věřím v to, že od zítřka už přestane pršet, jo. A že by ten vítr to mohl teoreticky trošku vysušit, aby se dalo do toho zajet. Jako, toto nemá cenu ani pokoušet, jo, jezdí sem s technikou. To vůbec nehrozí. Když se tady takhle podíváme, tak bych udělal víc škody jak užitku. Jo, to jako nepřipadá v úvahu, ale jak říkám, nebudeme ještě brečet nad rozlitým mlíkem. Během víkendu se uvidí, teda jestli to počasí se trošku ustálí, trošku to vyschne tady, že bychom to zkusili vybrat. Takže jako za mě asi se sejdeme až při vlastním sběru brambor, uvidím, jestli se mi to povede natočit. Jo, a málem bych zapomněl na jednu důležitou věc. A je ten spodní záhon se bude zatravňovat a přivoře se tam, co jsou ty vozy, dva nahoře. Tady se nechá si pás, co jsou ty jahody, nějak pod tu zelenou konev u toho foliovníku napůl rozpadlýho. Takže toto přijde takhle nějak u těch bramborách zatravnit. A takhle, jak to vidíme, no, tak tady se bude přivorávat trošku. Tak nakonec teda jsem se odhodlal, že půjdu zkusit vyžnout plevel z brambor, aby to líp nasychalo. A protože dneska zase výdatný přehánky dešťový. Tohle z toho video teda už není z kamery, ale je to z mobilu. Takže nevím, jaká bude kvalita, ale to je jedno. Takže takovýhle krásný porost tady mám. A hlavně už jsem se tady do toho pustil od zvrchu.
Tak, tady mám křovinu řez, jako natáčím vlastní práci nebudu. Na to pečuje, to jsou kvanta minut videa úplně o ničem. Pardon. Myslím to brknutí. Takže, křovinu řez. To není třeba představovat, to je někdy z roku 2008. Jo, značka. Myslím, modelová řada dokonce. Počkej, já mám teď tady z té strany. Tak. A je to 143 R-ko Husqvarna. Zaostři, prosím. Tak. No, mám tady zhruba nějakých 2,5 brázdy vysečený. Takže já se jdu dolů. Krásný, ty, já jsem čekal, že to teda bude větší očistec. Tady samozřejmě to vezmu od zhora dolů, se nedosek. Takže jsem urazil tady strunu. Měl jsem jenom jednu. Místo dvou, co vyčínil z té hlavy strunový. Je to hranatá 3 mm, teda doplním. No nic, ale já nemám čas, ještě bych chtěl teda zkusit co nejvíc toho posít dneska. Takhle. Uvidím, jak se zadaří a zatím to je našláplý dobře. No. Tak, jdeme na to. Stále a pořád ještě máme 21. září 2022, je nějakých 19 hodin 15 minut. Takže záhon se mi povedlo teda vysít křovinořezem. To vezmu tak zběžně, no, protože ono se zdá, že obraz se bude rozostřovat. Tak. Takže tady nějak sem podsaď zahají brambory. Jo, rajčata. Tam zádu cosi. A ještě se půjde teď, tak zkusím vyhrabát aspoň na hřeben bráz. To nasychá, ty jako počasí hlásil nic moc, ale ven to dostanu, jako já tomu věřím.